To je fakt, že hnusnej pocit, když jdeš domů a vidíš tu svoloč. Podíváš se doleva, bezák leží na zemi, podíváš se doprava a tam smrt. Bezáci ti smrděj, fakt, že hrozně hnusně. Je to cítit všude, už mi to leze krkem. Všude se podívám, tam bezák leží v čolí. Těšou z něj hovna, smrdí jak 3 keře, vole. To je hnus. Bezáky nesnášu, je to krek. Největší hnus je, když ti bezák řekne o prachy. Voláš mu budu, oči na ní šáhne. Za 2 roky ležíš na intru. Už tě nescháněj, jsi úplně na sračku. Lidky z tebe tečou jak z bezáka. Je to humus, výrobníček, pekátka.